boom, vyhlášení války. A co s váma, buildři? Mně se líbí ta funkce těch buildrů za Aztéky, že vám to přidává vlastně, nebo ubírá ty kola, když toho buildra použijete na stavbu v distriktu, to je fajn. Ty bláho, tady nic není. Ember, 1, 2, 3, ty vole, to nám tady uteklo, 1, 2, 3, 4, ty led, sakra. Jako my jedno máme, takže to je v pohodě, ale jinak, jinak, Open Air Museum, sakra, pojď to sem postavit, hned. Cool. Dál, chceme něco koupit někde? Hele, asi diplomacii bychom taky neměli možná trošku zapomínat. Ambasádu tam postavíme za to. Ambasádu. Ty ani nevím, kde seš, Gilgameši. Tak. Kde seš? Scott? Gilgamesh. Ne, to je kupé. Ah, ok. Kde je Gilgamesh? To není Gilgamesh, to je hvězda. Tady je Kanaďan. Čivo, kde je Gilgamesh? Nechceme free buildra? Si říkám, že jo? Co? Mě napadlo brzo. A je. Potřebujeme tam poslat. Třeba koupit jednotku. Kolik stojí? 800 zlatáků, to je moc. Můžu někoho vytrénovat? Brzo. 6 kol, 3 kola, 33 kol, 5 kol, 3 kola, 5 kol, šajt. Tam někoho asi koupíme, protože já tam potřebuji někoho poslat, nějakého jezdce nebo něco. Jestli se vytréduje primárně tady, tak budu brečet normálně. Co chceš? Rtuť a cukr? Co si z toho uvaříš? Nevím, ale beru. Takže v kolik se tady končí Lorde Z? Kolik je hodin? V 9. V 9 a pak bude giveaway. Z těch 10 her, které jsou... Hele, my jsme uspokojili Wilfrida Lauriera. No teda jako já s tím nic nemám společného. Já jsem nikoho neuspokojoval. Teda jako... Nope. Me too. Hashtag me too. Jo, myslíš, že ti dám Marka, jo? Tak to víš, jo? Marka ti dávat nebudu. No. Jak zdrhá. Dík. Freebuilder. Co tady chceme postavit? Open Air Museum. 4 era score. Noise. Tak, to je hezké. A máme novýho Great... Dva nový! Proč ne? Obchodníka. Adam Smith. V 9 to je slovo do pranice, přesně. Cool. Co ty děláš? Co umíš? Co děláš? Získej 500 zlata. Noise. Jeden government title or recruit a new governor. Cool. Must be in commercial hub. Pizzo? Dík. Tam. Novej Yatsuhashi Kengyo. Hi, gozaimashita. Domo arigato. Toto, nalaď si to, prosím tě. Nalaď si to, ale my to nemáme kam dát. To je problém. My máme great presence tolik, že to nemáme kam dát. A guvernéra, chceme novýho guvernéra, tenhle mi je úplně tak nějak jako k ničemu. Má něco zajímavého pak?
Citadel of God, 25 Faith, Flying... To je nic. Magnus, co Magnuse? 50% yield from plot harvests, surplus logistic 20% growth in the city, your trade routes ending here, okay, provisions, settlers trained in the city do not consume population, okay, industrialist, Power provided by each source of the coal, power plant, oil plant and nuclear in the city production, by plus 2. Oh, Magnuse bychom mohli dát, víte kam? Do Upsaly. Tam je coal. Dobrá. Dej mi Magnuse. A point. Upsala. Assign. Tak. Jsi zpět? Vítej zpět. Co tam je? Jo, ty. Mušketýra. No, už nám to nepřidá žádný boost. To nevadí, mušketýra vezmu, beru mušketýra. Co ty chceš? I see through your honeyed words. And, jo, se mu něco nelíbí. You seek ultimate power for yourself. Jak to prokouk? And you would have the nations give it to you of their own free will. Ano, ano, ano. Chci, abyste mi to dali všechno zadarmo. Co ty chceš? Open borders a 30 diplomatic favor. Hele, za ty prachy. Jo, ale hranice ti nedám, kamaráde, hranice ti nedám. Nebo dám. Dáme mu hranice otevřený. 30 diplomatic favor a peníze. Má málo strašně. A on se blíží kongres, proto to chtějí, že jo? Že se blíží kongres. A dáme to. Já chci prachy. Cool. Díky, Shonebine. Děkuji ti. Shipyard, to budeme mít brzo. Niter, byl to Niter Mine, to jsme postavili, to máme boostnutý, ale potřebujeme tyhle dvě věci, tohle z toho, dvě pevnosti, to nikdy nebudeme mít. Takže... Čau. Ty bláho, oni jsou tak napřed před náma s tou vědou, to je hrozný. Mass media, to chceme, tam je kultura. A writing slots a music slots. Broadway, to chceme, to musíme mít. Research radio? Hej, what? Kde je radio? Radio, až tady! Cool, my jsme strašně napřed s tou kulturou, protože máme hodně toho, máme hodně kultury, no, takže jsme tady. Tady jsme první. Haha! Losers. Envoy, dej sem envoy. Bral mi někdo Suzeriány? Nebral. Hele, novej, Bandar Brunei, co dáváš? Zlato, no nekecej, dej to sem. Tobě jeden. Envoj pro každýho. Vědec, teda ten, ty mi to tady hodíš ještě, získávej nějaký tady údaje, data, všechno. Tak jak se doktorovi daří? Daří se docela dobře. Docela dobře je v míru, to je ideální. Jsi zjistil, že když ti nabízí obchod, tak ti to často dávají schválně málo, ale dají ti víc, když si o to řekneš. Mě takhle obírali celkem dlouho, než jsem si to všiml. To je možný, ale to je možný. Já si už pro dnešek loučím, hezký zbytek večera, hezkou hru. Ano, díky Acer, měj se hezky, užij zbytek večera zas někdy. Čau, čau. A chceme další kolo. Hele, můžeme si s někým třeba poobchodovat. On je problém, že já jim nechci dávat ty díla. Co on má? Ally of Enkidu. Likes to who are willing to form long-term allies since he dislikes and... S kým je ve válce? S Matyášem. Fun-loving. Tries to make the citizens in each city happy as possible. Likes civilization to... That also developed in this fashion. Make deal? Můžeme rtuť mu dát. Rtuť bude chtít, co? Co bys mi dal? Jakože mi dal zlato, ale už mi neří... Hele, dáš mi kolik máš zlata? 976. Dáš mi 100 zlata? Ten dáš. Dáš mi... 5 zlatáků za kolo? To mi nedáš. Víš co? Trhni si špejlí. Čau. Ty bombardy. Ale ještě to necháme bejt. Ale máme docela peníze už zase. Teď potřebujeme nějaký najít nějak...
To je jedna velká osobnost za druhou, hele. Velká osobnost. 22 zlaťáků do tenochty tlitlánů. OK. Begin. Cool. Dík. Co jsme to získali? Generála. Úlela. Dedication to military, tak určitě. Kde ho máme? Kde seš? Ah, to jsme získali, ale ono nám to neukázalo. Okay. Tady je. Co umíš? Máš jenom pasivku? Renesanční a industriální jednotky. Tak pojedeš na hranice, kamaráde. Pojedeš do města. Tak. A jo. Nic, stále nemůžeme. Nikde nic. Tak, Göteborg. Göteborg by to chtělo postavit spoustu věcí. Spoustu věcí by to chtělo postavit v Göteborgu. Neighborhood, ale... Mimochodem ty kulturní bomby, jak fungují kulturní bomby, nebo co to je? Co to dělá, jak to funguje, kde se to bere, kde to uvidím, tak dále. Protože já jsem postavil spoustu distriktů a nic mi to jako nenapsalo, nebo tohle, tak právě nevím, jak se to projevuje. Postavíme ty stoky, protože dva housing a pět a máme to rychle, takže tak a postavíme to asi všude. Tady jsem chtěl stavit něco jiného, nechtěl jsem tady stavit něco jiného. Tady by se hodilo tohle teďka asi, ale... Neighborhood jsem tady chtěl stavit, že? Jop. Tady záplavová oblast. No, aspoň tam budou mít bazén. Když mu dáš nabídku a on ji nepřijme, tak dej to pod tím nevermind a takhle se vyjednává. Je takhle. OK. Culture bomb má přímo v abilitách Polsko, ale nevím, co to je. OK. Je tady ta list of... A to jsou... už jsem to našel. To, co bylo tady kdysi, tak je tady. Texcoco nám dává Niter. A gameplay bonuses, ať už to znamená cokoliv, nám dává. A Cole nám dávají gameplay bonuses, ať už to znamená cokoliv. Ale přitom, když tady bylo napsáno, že máme uhlí a klikli jsme na to, tak nás to přesunulo přímo na tu Upsalu. Tak nevím. OK. Česko asi v civu nebude, co? No, už jsme se o tom tady bavili, že by mohlo být. Ale těžko říct, jestli to bude jako české země a bude tam třeba Karel IV. A nebo jestli to bude Československo a bude tam Tomáš Garrigue Masaryk, že jo, nebo něco. Těžko říct. A culture bomb is a special effect, to je z Wikipedie, prosím pěkně, is a special effect in Civilization 6, which instantly expands a civilization's territory into nearby neutral or even foreign own territory. Culture bombing is the only way of taking non-neutral territory in the game, bearing military conquest or diplomatic negotiations involving switching cities. OK, takže v podstatě mi to pomáhá zabírat ty města pomocí kultury a tohle z toho. Takže když to budu stavět tady, tak ta culture bomb je mi v podstatě k ničemu. Gameplay bonuses jsou nejspíše z vědy. Je to možný. Amenities dělají co přesně? Uspokojí obyvatele. Jestli to chápu dobře, tak čím je spokojenější obyvatel, tím je i větší produkce. Respektive pokud je obyvatel nespokojený, tak produkce klesá. Nebo aspoň tak to většinou funguje ve hrách. Takže loyalty. Víceméně. Ne, nepřečteš si to. Kup si to sám někde jinde. Matyáš. Dobrá, máme tady toho našeho settlera, kde ho chceme udělat? Tady, že jo, ideálně někde. Tady by to bylo dobrý, ale tady jsou, tady je loyalty na prd. Tady by to,
Jídlo je tady na prd. Kdyby jsme byli Kanada, tak nám to nevadí, protože Kanada nemá postih za tundru, ale... Kde tady udělat město, hele? Tady co? Ale tady je loyalty. Ale to není tak hrozný loyalty. Tohle je hrozný loyalty, minus 20. Tady? To je tak na prd. Tady, u té řeky někde. Tady. Tady? Tady, u delty? To bude zaplavený, ale hnedka. Něco jako dovoz banánů, když je dovážejí, jsme spokojení, a když ne, tak se bouříme. Jo, přesně tak. Tohle je zajímavý, ale. Pod Jelenem? Tady myslíš? Se musíme zbavit tohle prvé, každopádně, ale, nebo tady myslíš? Na tom barbarském, já vím. Jedna, dva, tři, čtyři, no. Ale je to tady ukázaný, to musím počítat. Si říkám tady, jako, že by to nemuselo být špatný. Tohle chci, to nám přidá culture pak, když to zabereme. Tyhle ty... Dáme to sem. Uvidíme. Co si teďka nemůžeme řešit, protože barbaři. Můžu tady naverbovat? Medika, skvěle, díky. Hele, můžeme... sakryš, počkej. Peněz máme dost. Víš co? Nestav to. Postav tady tohle. Kongres bude, no to bude pak drahý. A kup tady tohle, tak. Jo, tam co je barbar, tam co je barbar, jo přesně. Jo, vystěhuj barbary a dej to tam. A... OK, tak jo. To bude asi dobrý. To bude asi v pohodě. Cool. A jo, tohle potřebujeme zabrat, tohle políčko. Tady máme lidičky. Buildra by to chtělo, co? Dovidíš, Buildra by to chtělo. Nemůžu, proč nemůžu? Too many units? To je asi tenhle, co? Posuň se. Ne, tam nemůže. A jo, vidíš, máme tady, já jsem předpokládal. Počkej, tam jsem se chtěl vrátit zpátky, ty tady pinkej. Ty to tady postav. A ještě něco mě to chtělo, po mně, tady. Furt nemáme nikde nic. Nemáme nikde nic. Není to moc blízko města, to ani ne. Místa je okolo dost, přesně. A je to akorát, já si myslím, že ideálně to tak kolem těch pěti políček od nějakého vedlejšího města. Čtyři je minimum a pět až šest si myslím, že tak ideál asi. Záleží, jak moc jsou tam koncentrovaný, že jo, ty suroviny a záleží, jak, co je v dosahu pak toho města asi. River flooding prevented? To mě nezajímá. To mě asi nezajímá. Jak jsme na tom vůbec s tímhle s tím? Dobře. Obyvatelé Norrköpingu jsou první na světě, kteří objevili, že jenom... Věc, která je lepší... Cože? The only thing better than... Jediná věc, která je lepší než žití v Norrköpingu, je žití v lehce čistším místě mimo Norrköping. OK, úžasný. To nestálo za překlad. Ty velryby ještě nejsou lovený. Pojďme lovit velryby. Hmm, 17 kol, to je super, ale...
Sure. Ale tohle mě tady trápí už dlouho. S tím se nikdy nedostanu, takže to koupíme. A... tempo. Cool. A... neighborhood. Nemám já tady postavený už jedno neighborhood? Nemám, co? Šestka. Ale tam já chci nějaký. Můžu district? Nemůžu ještě district. Potřebuji 10 obyvatel. To si počkáme. Hele... zdi... anebo art museum, nebo archeo... Jak jsem na tom? Já mám plno, já potřebuji archeologický muzeum teďka už zase postavit. Pojďme na to. Musíš věc s kušíkama z města, pak můžeš kupovat. Co myslíš? Jako jednotky? Můžu, ale máme tady jezdce. To bude stačit. To bude stačit. A zoologickou. Theater Square tady nemám. No prosím, to bych chtělo. Encampment ale chci tady. Sakra, Theater Square by to chtělo, ale encampment je důležitější zde. Yes. Až se bude válčit. Jakože se bude válčit. Yep. I'm impressed, jasně. To víš, že jsi impressed. Kdo by nebyl? Čím blíž, tím líp. Pak si ty města nemají kam rozstavovat, když je máš u sebe, ne? No, ono je to takový jako, že když je máš blíž u sebe, tak se rychleji spojej a rychleji zabereš to území zase, že jo? Ale když je máš dál od sebe, tak zabereš větší území. To je otázka, já si myslím, že to je hodně nějaký situační asi. A produkci, kde? Tady? OK. Ty zdi by to chtěl tady, sakra. Workshop by to chtělo. Tady by to chtělo všechno stavět, ale co dřív? Co dřív? Kill, to nemůžeme. Jsou svobody, to nemůžeme. To nemůžeme, nechci. To vlastně tady nemůžu nic, to je všechno tady. Půjdem postupně tady všude. Buildre, ty pojď. Sem. Hele, ty pojď sem. S tebou... tu loděnici mimochodem máme, ten nemáme. Stavím někde loděnici, jednu mám myslím, že postavenou. Stavíme někde druhou loděnici. Odpověď je... ne. Takže 19 kol, fakt. To nemůžu. Amfiteátr. Peníze. From the ground here, rising in swirling clouds. This is a geothermal fissure, a place where the planet's heat escapes through natural vents. Geotermální, což je to? Mimochodem... Okay. Já s tebou se... Hej! Aztéku! Takže pro ty pomalejší jako já, když postavíš distrikt u nepřátelských hranic, tak je ti můžeš zabrat. O to nejde. Jde o to, že na tomhle světovém kongresu se ustanovilo, že když postavím ten kongres, když postavím ten distrikt, tak bude fungovat jako culture bomb. Takže jsem se snažil stavit co nejvíc těch distriktů, abych měl ty culture bomby. Ale vzhledem k tomu, že jsem úplně nevěděl, co to je culture bomb, tak půlka z nich se minula stejně efektem. Protože culture bomb ti umožňuje jakoby rozšiřovat i své hranice. A proto se vyplatí spíš, nebo mně se vyplatilo v té situaci ty distrikty stavět blízko těch hranic s tím Aztékem, aby to mělo nějaký efekt, jo. Když bych to postavil na tom nejsevernějším městu, ten efekt by tam nebyl, protože ten, tam nesousedíme s nikým, takže by to bylo v podstatě k ničemu.
Tak, máme další světový kongres a my máme nejvíc zase diplomatic favor, cool. A selection and outcome for this resolution, migration treaty, 20% rychlejší růst populace, ale snižování minus 5 loyalty per turn in these player cities. Vzhledem tomu, že my populaci úplně nepotřebujeme, protože máme populaci docela vysokou a hlavně nestíháme spíš stavit housing, tak to se nám nehodí, takže budeme někoho blokovat. Takže dáme spíš asi tohle. A tohle je obchodní cesty poslané tomu vybranému hráči, který se vybereme. Tak dávají plus 4 gold to the sender, tedy tomu, kdo posílá. Ha, takže my vybereme hráče a ten, kdo k němu posílá obchodní cesty, získá 4 zlaťáky za každou cestu. Vybraný hráč získá plus 1 kapacitu na trade route. OK, takže... Tady budeme taky někoho blokovat. Dej A Aztékovi? Tady jsou dvě A. Myslíš jako tohle A Aztékovi? Je fakt, že ta loyalty, no, ale zase já mu nechci stavět to. A je to asi jako... Podpoří to našu věc. Našu věc to podpoří. Tož našu věc to tak jako podpoří. A bude mi tam mocí poslat špiona. Dobrá, to dáme Aztékovi, OK, takže dáme Aztékovi. Tady náš sněm v chatu se zhodl. Dáme to Aztékovi za 200. A... Co dáme tady? Dáme to tady. Vymýšlejte, co dáme. A tohle to je, že zruší jakoukoliv, nebo všechny obchodní, mezinárodní obchodní cesty mezi ostatními civilizacemi a vybraným hráčem a embargo, a dá to embargo na všechny nové od začátku. Takže tohle dáme asi taky. Ale na koho? Přemýšlejte. Tož napíjám se, bohošu, no to víš, že jo. Tak já se jdu odskočit a přemýšlejte, komu to tady prdneme a za kolik.